třeba tenhle ten trénink používám jako kompromis při absenci jízdárny nebo jezdecký haly v zimě. A mezi stromama tak nějak sleduju, že ten kůň je více pozorný, když chvíli trvá, než se úplně uvolní právě díky tomu, že kouká všude, kde co lítá. Jezdec by určitě měl být určitě přesvědčený o tom, kam pojede a kam koně chce vést, protože jinak se to nedá. A postupně takhle ten trénink si myslím, že aspoň minimálně se ten kůň hejbe a přemýšlí nad tím, co se po něm chce, když to není úplně zdárenské opět. V první řadě proběhne klasické vykrokování koně tak, aby byl pohyb co nejplynulejší a zároveň kombinovaný s ohýbáním a přistavováním. Procházení mezi stromy vede koně i jezdce k preciznímu vedení, a to již od začátku tréninku. Zároveň bych si měl být i s tím, že se kůň již dostatečně seznámil s pobízejícími pobídkami holením a je ochoten se nenuceně přistavit a jít za udidlem. A zároveň bych si měl být vedením koně mezi stromy jist, což poznám přirozeně podle pocitu, že kůň reaguje včas a bez váhání. A až poté přijde na řadu práce v kůsu. Krokuji dostatečně dlouho, a to minimálně alespoň do prvního odfrknutí koně. Kusová část je přirozeně rychlejší, a proto doporučuji již v kroku si vytipovat a projít ty trasy, které jsou méně konfliktní a náročné na vedení. Náročnost naopak zvyšovat postupně, jak cítím, že je mi kůň oddán a důvěřuje mé volbě trasy. A pro volbu trasy musím hledět dostatečně dopředu, a kam se dívám, tam také jedu. Naopak v místě, kde se nacházím, již v úzovkách jen projíždím. Pokud se budu dívat jen před sebe, tak zaručuji, že v jeden moment bude některý ze stromů postaven nevhodně. Ve cvalu začíná v pracovním sedu, který umožní shromážděný, ale zároveň důsledně kontrolovaný pohyb. Zde asi netřeba zdůrazňovat, že trénink v lese je cíleně zaměřen na vedení a poslušnost, nikoli na jízdárenské cviky či rychlostní a objemovou práci. A vedením je zde striktně míněna vnější oděž. Stálá práce na dosažení flexibility v krku také zdůrazňuje pozornost koně vůči jezdci. Mohu jen z vlastního pocitu přiznat, že u mých koní se tím za krátký čas zvýšila poslušnost a i se skoro vytrácí utíkání po pleci v obratech. V každém případě pozornost koně je také zvýšena.
Používám tento trénink i pro plnokrevníky a celkově je to zábava. Bez helmy do lesa ale nechodím.